Tak já vás zdravím, stále zima, dobrý 3 stupně, ale stalo to za to. Dneska se podívejte na sestřih ledovec Perito de Moreno, něco neuvěřitelného. Dneska jsem byl trošku turista, stalo to něco, ale tím se musí počítat. Jsou tam vstupy do národních parků, doprava taky. Buď stopem, ale moc aut tam nejezdí teďka. No, byla to raketa, ale stalo to za to. Tak mrkněte na sestřih. Tak zatím. Tak, jsme na autobusovém nádraží v Alcalafate, už tady mám zase kamaráda. Tady je můj autobus, tady je druhý kamarád. Ještě někdo dojde? Tady je můj autobus, 400 korun, tam a zpátky, vyjíždí v 9 ráno a vrací se v 16.00 na ten ledovec, 5 hodin, že prý to stačí se tam projít, tak uvidíme. Tady je další ludník. A v tom parku potom platíte dalších 400 korun za vstup. Takže jdeme nastoupit. Tak jsme po 2 hodinách dorazili, je nás 6, víte, mimo sezóna. Zrovna mi došel i data. Teďka, když jsou vysílat online, tak nemám data. Jdeme se zeptat tady, jestli mi nemůžou dobit telefon. Začínáme cestu, to je dobrý nápad. Tak pojďte se podívat, to je pecka. To je něco tak úžasného. Objednali jsme i lodičku, takže pojedeme i lodičkou. Za 350 korun pojedeme kolem toho ledovce. Takže pojďte se podívat, to je něco neuvěřitelného. Tady vám to ukážu z vrchu a pomalu půjdeme po těch schodkách dolů. Tak toto je Perito Moreno. Něco neuvěřitelného. Nádherné. To je nádherně. Takže sestupujeme k prvnímu balkónu. Takže ledovec 60 metrů vysoký, 5 km široký, 60 km dlouhý. Je co uchvatného. Jdeme dál. Tak jsme na sekunda balkón. Čekáme, až se odlomí kus ledovce. Ale my půjdeme teďka tam dolů, takže jdeme na to. Docela zima. Neuvěřitelně modrý ten led. Tam už něco praská. No praská to pěkně. Čekáme, až něco hezkého spadne na hezký záběr. No, my jsme připraveni na čekání. Mám svačinku, dal jsem si chleby a vínečko. Tak už padl. Melodička, skoro už u té stěny. To pojedeme. Víš, nechci padnout něco. Tohle by mohlo spadnout. A tam plave druhá lodička. Není na to dát si láhev v Malbeku a dívat se, jak odpadávají kusy ledu. Pozor, už tam něco praská velice. Takže nic. A i sluníčko nás navštívilo konečně. Po 4 dnech ho vidím. To je neuvěřitelné, jak to puká.
Vidíte tu, tady vidíte tu neuvěřitelnou sílu ledovce. Jak jsem říkal, táhne se to dozadu 64 km. Takhle na šířku to máme 5 km. Tady je 70 metrů výška. Tady je 40 metrů výška. A dolů to je ještě 170 metrů. Neuvěřitelné. Tak a jdeme do přístavu. Tady pomalu furt dolů. Přístav je tam. A půl hodinky vyjíždí lodička. Pojedeme tady kolem toho, ať vidíte, jak je to vysoké, nebo teď to nevypadá, že to má 70 metrů, ale to je obrovský ledovec to. No, vidíte, tady musí být milion lidí. Tak už se naloďujem, komplujem. Že jsem sem lezl, však nás zavřeli do podpaluby a co z jacou vidím lidi, jak na straně. Tady jedem, no. Kdybych věděl, že jsme fakt v podpalubí, tak sem ani nejedu. 350 korun, ale tak co se dá dělat. Jež dímačka na turistiky, národní parky. 400 doprava, 400 vstup, 350 barků. Ještě jsem si vzal svačinu. Tedy s kým jiným, jestli šikmo kýma. Jsou pěchty, vole, všude. Konečně nás pustili ven, takže už to stojí za to. Výška 70 metrů do hloubky 170. Dneska jsem to vzal moc turisticky. 12 korun pryč, ale to jinak nejde. Já teď nebudu 3 dny jíst, kouřit ani pít. A jo, můžu jít rovnou domů, když to takhle bude turisticky pokračovat. Ale stojí to za to. Můžeme, co jsme viděli, tak vám ukážu tady aspoň lidi. Ty Argentinčanky jsou hezké. Moje hezké zuby, tenhle je z Ameriky. Tenhle je z Angeles. Podíváme se. Tady máme skupinku. A zase roušku. To je tak čistý vzduch, já nevím, na co to máš. Jo, možná jedin nemrzne to. Nos, a všechno to jsou šály, ne? Zase zpravím. Tady je podpalubí. Já si zaplatí 350 korun a čumí do telefonu. Však je to koupil taťka. Tak auto. Vzadu je vrchol. Pojí to more, no. Já už jsem si dal vínečko. Tady jedem. No, líme. Teď spadli jeden, jsme to zaspali. Třeba budeme mít štěstí jak na ty verliby, že jo? Tak teď kus z toho ledovce. Já věřím, tam ani to má barvu, má to zračnou. Tak se rozlučme. Tady to moreno z dálky. A se valí furt dál a dál. A už ho neuvidíme. Vrcholky. Jezero. Takže já se tady loučím s tímhle. Na ten ledovec si můžete vylézt. Samozřejmě přes exkurze, přes turistické kanceláře. Od srpna to začíná. Vy můžete po tom ledovci lozit. No, je to docela nebezpečné, že jo? Napadne sníh. Nejsou vidět škvíry. No nic, musím se jít zpátky do podpalubí, protože přistáváme. Tak já se loučím, doufám, že se vám líbil Glacier ledovec Perito Moreno. A to bylo.